Čau te lidi, dneska je... Luděk Šabota. Ne, dneska je sobo. No a jo, ale... A my jsme teď stáli. Tak jsme jak vyorané myšky. Jo, ale musí, ale... Jo, Janda má překvapko. Jo. Janda vysce, kýbe... Zub. Ukáž. Jo, ale ještě dneska pojedeme pro plyšáka. No, pozor, máme tady nového hrdinu. Jo, SpongeBob! SpongeBob. Ale Jonda je hrdina, protože on furt chodil, že chce SpongeBoba a to. Já říkám, Jonášku, už si dostal toho hodně, dostal si Godzilla, to, teďka byla Godzilla a, no. A to. No, ale tak jsme vymysleli věc, že jestli bude chodit sám spát. Já, ale já jsem včera šel. Bez uspávání teda mě, protože já jsem vždycky musela počkat, než on usne, protože... No. Protože to je Godzilla naše. No. No a včera teda se překonal, sice usínal 2 hodiny, no. My jsme šli s Míšou spát a on ještě půl dobrou, mami, a kdy už bude ráno, a co 5 minut, a kdy už bude ráno, a řekni mi, až bude půlnoc a to, a já, prostě s tím už nebo nebude žádný SpongeBob. Ale teda překonal ale to. Ale z ničeho nic najednou bylo ticho, že? Překonal to, z ničeho nic bylo ticho a po 2 hodinách vytuch. No. No, tak jeden pro SpongeBoba. Dostane za odměnu plyšačka SpongeBoba. Ale to ještě bylo asi před půl rokem s tou Karkonkec, jak on chtěl tu masku. Jo. No a jednou spal nebo dvakrát spal v pokoji. Počkej, Karkonkec, to je no, Black Panther. No ne, tak teďka, když to nebude fungovat, no, tak se vezme plyšak. No SpongeBob se vrátí, jako no. Jo, protože jsi velký kluk. A určitě maminky nám tam napíšou já pod video. Já se SpongeBob se vrátí. Já ti to potom přečtu. Já jsem SpongeBob se vrátím. Do chodu. Napište nám, jestli spáváte. Jestli spáváte děti, nebo chodí spát sami. Jo, třeba taková Natálka a s Amálkou. Mami, a jak by Aně ten SpongeBob se vrátí? Normálně ho. Ty si torpedo normálně. Zavezem. Po kom? No. Po kom tam je torpedo? Ale... Jako se bavíš o čem teďka? No, že když nebudeš chtít chodit sem spát, tak ho vezmeme a zavezeme ho a vrátíme ho zpátky do obchodu. Já dneska jdu sám spát. Mě už bolí ruka, ty úplně. Tak uvidíme, my vám to večer zdokumentujeme. Ne, já teďka budu natáčet, dej. Máš natáčet? Jo. Tak si to tady dej, na ruku si tady, mamko, dej mu to. A já se jdu oholit, protože katastrofa úplně. Katastrofa. Už mám normálně úplně bílé fusy tady. Teďka z nás zešedivěl. Jondo, vidíš to? Tak se to dává. Já si buchtu ještě a... Mám to tam přestrčit tu ruku? Tak my jsme se nakonec rozhodli, že zkusíme ten dinopark, zajedeme pro toho sponge. Jej! Jo, dinopark, teda nakonec? Já nevím, jo, tak možná, no, že jo. Uvidíme podle počasí, no. Protože... Počasí je takové všelijaké, no. Ale prosím tě, nepolí se, jo? Počasí je takové, že nevíme, jak vlastně má vůbec být, no. Na každé předpovědi počasí vlastně něco jiného. No, ven to jsme zavřeli, takže taťko do toho dračíka teďkom a zavíráš bránu. Není ti horko? Tak, už jsme sehnali. Už jsme sehnali. Tak už tebe bude spát? Jondo, to bude takový tvůj polštářek teďka, víš? Ale fajný, že? No. Tak jsme sehnali v dračíkovi, že? Mamka měla pravdu, já jsem říkala, že jsem ho tam viděla. No, ukáž ho? SpongeBob SquarePants, SpongeBob SquarePants. A to je fajné, mi se taky líbí ta pohádka, ale... Evi, mi se taky líbí ta pohádka, ale... SpongeBob SquarePants. Jondo, pamatuješ si? My jsme se na to jedno spolu dívali, tebe to nebavilo? Já jsem si vždycky myslela, že to je sýr. Já teď jsem si myslela, že to je sýr, no. Emmental. No, teď jsem si myslela, ono to prostě houba. No, takže jedeme dál, no. Asi do toho dinoparku ne, tam se tam nechce, je zima, je škaredě. My se nechceme testovat a tak dále, takže asi nás tam jako nepustí, tak nevíme. No, tak tam nepůjde. Uvidíme ještě, něco vymyslíme. No. Tak my jsme nakonec zavítali do dinoparku teda. Jo, a jsme s SpongeBobem. Jo. Je to tady úplně narvané teda, jako, tak uvidíme. Tak všude všechno je narvané, tak zoo je narvané. No, dinopark. Takže... No, tak pojď, tačí. Jdeme se pát. Nebudeš mít strach z velkých dinosaurů? Zaučíme. Jo. Já už jsem velký. Minule jsi tady řval, co? Já už jsem velký. Jsi velký. Jsi velký, jo? No. Zatím jako vy snad nebude pršet, no. Vidíme. Ale mají to vypadá, kdo jdou od cepijáka, ne? Hlavně, ať ti nespadne do té kaluže, jo? Ale že ty vypadá, ten SpongeBob. No, takže jsme tady asi po páté. Jonašek má zase paniku. Jonašek zase myslel si, že to je živé. Ten, co hýbá tou
tím tou pusou a tím. Ocasem. Žáhni si na to, že to je no. A to ani nejostré. No, no není, no. To tak je udělané. Ale to je to třičo, ten tady tam není na elektřinu. Ne, ten je prostě jenom taková socha, tady, víš. Tady mu můžeš aj na zuby, ten vypadá trochu jak Godzilla, pojď se podívat. Godzilla. A jdi tam ustrčím a jdu. A teď chrám, stojí vás, to je prdel. Mami, jde, hlavně na kopřivy. Co? Hlavně na kopřivy. No, kopřivy. Do těch se nechci. Tady ten je pořádný. A kdybychom tady vzali babičku Maňu, tak by řekla, vidíte, já jsem tu říkala, že existují. Babička si myslí, že... Jo, jo. Tam kajsi v Americe, v tým pralese. Babička Maňa. Prababička. Ne babička, prababička. Tia, to nežije kajsi v tom pralese? No. V té Americe tam. Říká, ne, babi, nežije. Jsou vždy vymřeli před... Teď dvouma miliony lety, nevím. No, hodně dávno. Hodně dávno. Hodně dávno. Ne, nic nežije. Nežije. Já jsem sám v té hlavě. No neříkej. Sám jo? Tak to teda ti nevěřím. Tak se ukaž. Že bys se sám vyfotil v té hlavičce. Tak běž teda, to chci vidět. Budeš hrdina a frajer, jestli se fakt sám no. Vyfotíš. Tak. Ale jestli tady mají a to mě může sežrat? Tak ty jsi hustý, jo. Jestli tam si sedneš teda. No, já se asi sednu asi tady. No? Do té hlavy přímo. Nejsi mě tam doprovoč. Tak tam první nej SpongeBoba, jestli to přežije. Dívej, já to přežiju, jo. Dívej, já jsem to přežila. Tak já to nezprovoč. No. Můžeš mu šáhovat jenom. Sedni si. Už mi věříš? Jo. Co věří? Že maminka má pravdu a že bychom tady nešli jinak, kdyby to žilo. To by nás sežralo už dávno. My jsme to celé prošli. No, to ne. No. Jo. Tak v klidu nebo se strachem. V klidu se strachem. Já přemýšlím, kolik už jsme měli vlogu tady z Dinoparku. Já myslím, že tak 3 určitě už. Co? Ne? Co jsme měli? Vlogy tady odsaď. Videa natočené. A tak my tu stejně nebudeme celý den. Takže to ne, no. Že jsme se jenom tak prošli. Za 6 kill jsme se prošli. Jo, za 6 kill jsme se prošli. Drahší vstupný jak do zoo, že ty jo? No. A tady to vidíme. Ty jo, ti malý bílý hlíno. Já, ti to pažravci, no. Tady je sopka. Vysvětluju ho na škole. Tady to je bíložravec, tím malý, teda aspoň myslím, že tady ten. Že jsme říkali, že je zvláštní, že zrovna ti velcí brontosauři. Tady to je letadlo? To jenom uděláme. Že jim stačilo se živit prostě jenom rýskačkama, no, že? Třeba tady toto. Že se jakoby nepotřeboval nažrat. Deinonychus je masožravec. No tak to takové ty malé mrchy, to byly vždycky masožravec. No, no. Tady to byly nejhorší takové. Nejhorší, no. A jak tohle mohli postavit? Malí zakeřáci. A toto? Ahoj, jsi hodný? Ten je hodný, jo. Ahoj, jak se máš? Dobře. Tady máš kamaráda. Akorát jsem trošku zkameněl. No. Trošku, no. Trošku, jo. Ej, já jsem chtěla jít kolem něho, ale... Tak jdem kolem něho. On má to, no, má úplně krk jak had, že? To je takový had, kdyby sežral třeba nějaké prase, to vypadá jak had. Kdyby sežral prase s nohama. Mami, já sežral tam toho. Ej, had, kdyby sežral prasátko s nohama, no. Právě jsme ji narazili na kozidu. No. Ten vypadá trochu jak Godzilla. No. Trošku jo, no. A já i ty bodliny. A i ty výražky jak Godzilla. Tyrannosaurus Rex. Ten je nejznámější, že? Ten je nejznámější, no. Královský tyranský ještěr, vidíš to? Jo. No. Ještěr? Délka 12 metrů. To je šílené, no. 12 metrů, no. Naleziště USA, Kanada. To by babka měla radost. No. Jak to? USA, Kanada. Americe říkala.
Ale nejdeme tam na tu cestu, že ne? Ne. Že my nechodíme po cestě. Tady ten je bíložravec, no. Já si myslím, že... Já si ale myslím, taky je to divné, že? Takové velké to a... Velké zvěstvo a... Jakoby, že to stačí k uživení, že? No, no. Jo, a tady je ten dinosaur, který má půlku těla a orgány, tak se můžeš povědět, kde má srdíčko, kde má střeva, kde má hrudní koš. Ti jsou tady hezky maskovaní, že? Jsou zvuky. Tam je prý hodně naštvaně. Je nějaký naštvaný. Jo, tady to vidí. No, vidíš, tady je ten reproduktor. A to z toho jde ty zvuky. A je to bíložravé, nebo? Jo? No, tak ten nás nesežere. Ale je nějaký naštvaný. Jak se zlobí. A nebo je nějaký zraněný a... Nebo je naštvaný, že něco provedl, že jo? Nebo možno, no. Že možná spadl do listí tady. Třeba. No, to, no tak to způsobí. Nebo se přežral listí a teďka funí, jak no. Ten pes v tom křoví u pejska a kočičky a bolí ho břicho. Že? Ale představ si, jak to kdysi bylo, že? Jak oni žili, ty, to muselo být šílené. Tak však žili jenom oni, ale. Však já vím, to byl jejich svět. To byl dinosauří svět. To je náš svět. Ten ani nemrká, ten se nehýbe, ten jenom vydává zvuky. Hele, tady je taky nějaký. No, ten nevydává. Ten leze z křoví. V těm je pavučina. Ten je nějaký uvězněný tady. Vím, že má zadnutou nohu. No. Pavučiny má puse. No tam se možná bude dobře. Pavouk mu tam bydlí, no. Mami, kde vypravíš, jako to tam, tady ten nebo tam no to já nevím. Já myslím, že by se tam víc než Godzilla. Oni nemají zuby, tak takový ti jiní, co vypadají jako Godzilla, no, co mají ty zuby. Tady ty, to spíš tady tenhle, no, když už teda. Ne, my jsme se ptali maminky, jestli si můžeme tady pohladit její mláďatka, že? Tak maminka nám řekla, že když jim neublížíme, tak si je můžeme pohladit. Pojď mě. Tě natáčím. Podrbeme jí na tlamičce, tak. Ta by mě slupla. Ta by tě slupla, no. Ta by teďka... A už by postoji. Ty už se nebojíš dávat dinosaurovi hlavu do pusy? Ne. Ale kape. Trošku prší, možná, no. Trošku, no. Můžeš se jí schovat do hlavy, no. My už jsme pryč. A jsem chtěla říct akvaparku. Z dinoparku. Stavili jsme se na pizzu. Jeli jsme do Albrechtic do pizzerky, přitom je dobrá pizza, ale mě za uzavřenou společnost, takže jsme tady v Havířově Maxovi a tlačíme pizzu. A říkali jsme si, že si večer uděláme žebra. To je SpongeBob. Joni, co budeme? Bučkové rolady, že? Ale prosím tě, zase, že se skončí léto a pak zase budeme celou zimu sedět doma jenom. Tak my už jsme doma. Já mě napadl super oblek. Já dostal perfektní nápad. Mami. Chce vyrobit masku z SpongeBoba. No? Mami, no. Ale vyrobit ten oblek. Teď mi to stivnilo. Já se nic nestivnilo. Prosím, jde mi smysl. Hej, to už je osmý hrdina za poslední půl rok? No, hrdina, SpongeBob není hrdina, jako. Teď jsem vyrábila Godzilla. Prosím, já si SpongeBobám. Prosím. No, tak jedně z tašky ti to můžu vyrobit. Co je Venco? Dej Venco, chceš makovsku, pojď. Dej Venco, chceš... Dej Venco, chceš makovsku, jen trošku. Oh, au. Dej Venco, chceš makosa. Já nevím, kde jsou šmakosy. Kde jsou šmakosy? Nevím. Tam, kam zhodál ten šmakos. Jo, tady, no. Silonko, dej šmakoska, no. Ale... Celý to dáváš? Ukaž pěkně, jak jsi mi lehnout, sednout. Lehni! Sedni! Au! Co děláš? Překul se! To ona neumí. Lehni! Sedni! Lehni, sedni! A ještě pacičku ukaž, jak umí dávat. Dej pac! Dej, no a už to ale dej, už to pěkně.
Já. Nej to. Tak tě trápí. No hlavu ne, hlavu ti dám jedině jako tašku, že ti tam udělám otvor na to a budeš to mít jako že tělo jenom spongebobovské. No a to dneska mi vyrobíš na sklepice, ne? Já si dodat kafičko. Chceš teď kafe? Jo, já si dodat. Jsme si dali kávičku. Já jdu prostě spongebob. A teď si podívejme na spongebob. A teď jsme říkali, že stáhneme nebo na Netflixu, tak? Mhm. Na Netflixu. Nepustili do kina, tak si uděláme kino doma. Jo, přesně tak. Přesně tak. Vydehnil spongeboba. Tenhle hraje spongeboba hru. Uklidíme si tam stůl. Ten tvůj bordílek. Já jsem viděl Spongeboba, tak jak to vybral u Spongeboba. A aby to nemohlo, tak si pak večer uděláme žebra. Tady to. Hej, a večer se odvalíme. My jsme taci břídoci. No, někdy jo, no. Hej, to je. Ale my vám to musíme říct ještě jednou, my jsme tady tak strašně spokojení. Že, Míšo? A i Venca. My furt chodíme a říkáme, ježiš, to je tak fajné tady. Fajn, ježiš, to je, jsme ještě řadovky vypadly, tyjo. No. Tak bylo strašně fajn. Ani ještě neřešíme ten projekt. Tak ještě nebylo kdy, ani to se nebylo kdy. Tak my stejně nespěcháme s tím, protože teďka to stavebnictví všechno je to takové to, takže... Co nespěcháme? To je Míšova hláška, že? Však nespěcháte. Vždycky všichni všude někdo spěchá, já se vždycky ptám, vždycky to je však nespěcháte. A vždycky nám v poslední chvíli čas. Vždycky nás učil na maturitu a hodinu před maturitou čas. Já tady jsem to zase ne u maturity, to asi je. Jo, co je, čas, že? Do dnešního dne nechápu, jak jsem se mohl naučit všechno. A my jsme to s Terkou vždycky pak chodili čas. Já jsem češtinu uměl úplně totálně všechno do posledního písmenka. Já češtinu jsem uměla, čeština byla úplně po haluzi moje. Já jsem měl úplně na Bibli. Já jsem měla všechno, pedagogiku, psychologii, Ježišmarja, z angličtiny jsem se, co je? Ty jsi šla po hlavě. Ne, tam je buchtička. Tak co, děcka, jdem do kina? Jdeme do kina. Dobrý den, dáte si popcorn. Teď bych ty čipsy asi tak, nedala. Tak, teď si pěkně se posaďte, dejte si popcorn, tady máte kakao, máme fajnou sedačku. A budeme se dívat na SpongeBoba. Tak jdeme na to. Já jsem už dávno chtěl koupit sedačku, ale prostě nebyl čas ještě. No prostě není čas, však čas. No jo, ale to je 7 plus, vidíš to? 7 plus? No, chvíli bavě, že? Jonda se na to nemůže dívat. No. Jonda, tak skončil jsi. Ještě nemáš 7 plus. Ale jde si že to je až od 7 roku. Houbě, kapitola 2. Vytáhli nás z hrazáku, řekli hambáče. A je nám si. Nebojte se, všechny vás všechny. V kyně se nemluví, že? Jasně jsem se. To mě to nezajímá. Tak mě nechte. No. Já si půjčím popcorn, jo? Jo, dík. A SpongeBobovi se to líbí? SpongeBob, líbí se ti kino? Super. Díváš se sám na sebe? Tak jo. Janošek už je okoupaný, už má večeři a kouká na SpongeBoba. Půjdeme spinkat, že? Jsme dneska měli takové odpoledne. Teď jsme si 2 hodky hráli spolu v tom, že? V pokojičku. Taťka koukal na telku. Jo. Půjdeme spínkat. Budeš spát sami oni dneska teda, jo? Proč se ptáš, však on to ví jako? Počítáš s tím. On ví, že? Mám se dolů. Se spánčem. Dislikey. Dislikey? Dáváš mi dislikey, ježišmarja, co jsi tam vyvedl? Když mi na špití, tak dávám 10 už čajček ti, už to, už ti chladím čajk. 10 stolajků. Můžeme spát spolu. Já. Kámo. A ještě s Godzillou, s gorilou teda. Máš kámoše na spaní, že? A je to iPhone. A dívejte, co za iPhone. Ej, poštářek. Máme ranu? Ne, jenom maslo. Dokud si pak ty nůžky, jo. Papkej, už ti dám čajk. Tak tady už se maličku Jonda chystá ke spánku. Musíme pohádku. Jak se spáč Bobem? Se spáč Bobem? Ještě s gorilou. Jo. S
čteme pohádku a půjdeme spínkat, že? Já to nedám. Ale dáš. Včera jsem taky dal. No, před chvilkou byl ohňostroj, že? Zase tady. Vendulka zase šílela, ale celka v pohodě. No, nevím, proč mi bliká foťák. Baterka? Ne, natočí to. Tak dobrou. Dobrou noc. Dámy a pánové. Dobrou noc, dámy a pánové. Ať vás budeš štípl celou noc. Dobrou. Dobrou, počkejme pohádku. A ještě slané sny. Slané? Jo, slané mořské sny. Tak slané sny a dobrou noc. No a ještě takové pohromákové sny. Jo. Dočtěm to, no.